Dobrý den, potkáváme se u pravidelných minut regionu. Vítejte. Rodiče na Uherskobrodsku mají vlastní filmové noviny. V Zlínském kraji se šíří prasečí chřipka. Cestovatel Miroslav Zikmund vzpomíná na listopad 1989. Rudice jsou malá obec nedaleko Uherského Brodu. Díky panu Burskému a rudickým filmovým novinám však mají zmapovanou svou moderní historii tak, jako málo které okresní město. Tady mám zachycenou historii Rudic od roku 1974 až do dnešních dnů. Tak se můžeme podívat na nějaké reportáže z roku 1974. Pan Burský začal na začátku 70. let provozovat rudické kino a protože měl doma 8čkovou kameru, napadlo ho, že by mohl začít vyrábět rudické filmové noviny. Pojďte se s námi projít po vesnici, podívat se, co se nám líbí. Koupil jsem si jakousi knížku v antikvariátě o natáčení filmu a jak si mi to zalúbil. Je šikovný, je. Na ty roky jeho je takový opravdu fajn. Pracovitý, že mu to pálí, že přemýšlí nad prácu. S natáčením rudických novin pan Burský skončil až nedávno. Začala se mu prý příliš třást ruka. Robert Heč, RTA Rudice. Také ve Zlínském kraji se množí případy nákazy prasečí chřipkou. K dnešní budni je evidováno 24 případů. Lidé na Zlínsku doslova vykupují v lékárnách ochranné roušky. Hygienici ale opakují, že panika není na místě. Nicméně virus této nemoci se v kraji poměrně rychle rozšiřuje. Dnes například zakázali návštěvy ve Valašsko-Meziříčské nemocnici. Lidé tak začali v celém regionu hromadně vykupovat obličejové roušky. Včera jsme dostali asi 50 kusů roušek, dneska nemáme nic. Roušky by měl nosit zejména člověk, který se prasečí chřipkou nakazil. Při kontaktu se zdravými jedinci, kteří o něho například pečují, tak aby nešířil kolem sebe virus. Nicméně ani zdravý člověk by rozhodně neměl podcenit prevenci. Dostatek spánku, nějaké, aby člověk nebyl ve stresu. Klademe důraz na prevenci, umývat ruce. Hlavně ovoce. Čerstvé, aby bylo. Dlouho očekávané vakcíny proti nemoci zatím ještě nedorazily. Očkování ale vyjde na 5, maximálně 10% obyvatel kraje. Lucie Valová, RTA Zlínský kraj. Ostrá kritika občanů, ale i samotného arcibiskupství olomouckého na novou podobu Masarykova náměstí přinutila uhersko-radickou radnici vytvořit novou vizualizaci. Tu by společně s modelem náměstí měly představit odborné i laické veřejnosti do konce listopadu. Orientální tanečnice z Belly Dance Group Afrodite chystají benefiční vystoupení ve zlínském velkém kině. Výtěžek věnují zlínským sdružením Šance pro život a handicap. Během velkolepě pojatého večera se divákům představí více než 60 tanečnic. Úspěšné studenty, sportovce dnes přijal rektor univerzity Tomáš Bati Ignác Zoza. Kláře Křížové, Michalu Smolovi a Michalu Brzoňovi předal s poděkováním i pamětní medaile a plakety. Univerzita má jako jeden z bodů svého rozvoje také zvýšenou péči o tělesnou kulturu svých studentů. Za pár dnů si připomeneme 20. výročí listopadové revoluce. Ve Zlíně je asi jejím nejvýraznějším představitelem cestovatel a spisovatel Miroslav Zikmund. Podle fyziognomie pohybu i vitality lze považovat za bláhové, že se tento pán narodil před 90 lety. Na revoluční dny vzpomíná po 20 letech takto. Byla to taková ta úžasná dobrovolná účast na věcech, které nás všichni pálily. No a co se od té doby potom udalo, to už bych jaksi skoro někdy nad tím udělal. Politování, že se nestaly věci, které se měly stát. Zikmund nechyběl při stěžejních zlínských událostech, při generální stávce, návštěvě Tomáše Bati i Václava Havla. K euforii přidává i životní moudro. Bylo to úžasné, bylo to spontánní, ale netušili jsme, co všecko a že demokracie není zadarmo. Seriál akcí s protagonisty zlínských revolučních dnů vyvrcholí ve zdejší alternativě v pondělí 16. listopadu setkáním s tehdejšími studenty. Jan Čara, RTA Zlín. Mrzuté období prožívají interligové házenkářky Zlína. Kvůli zranění se musí až do konce sezony obejít bez nejlepší kanonýrky Budejové, což se na výsledcích projevuje.
Na oslabeném Zlínu, který hraje v modrých dresech, si naposledy smyslo mistrovské veselí nad Moravou. Favorizovaný hostující tým si vytvořil rozhodující náskok už v prvním poločase, který vyhrál o 8 branek. Ani po změně stran se poměr sil nezměnil, takže Zlín nakonec prohrál 20-33. Porážku musí hodit rychle za hlavu, protože už v sobotu nastoupí na hřišti Písku, tedy soupeře, se kterým se pravděpodobně utká o poslední 4. místo zajišťující postup do play-off. Házená byla naší poslední dnešní zprávou. Přeji vám příjemný večer.